Tak zdar lidi. Zdraví vás Maser od mikrofonu. Podívejte se na toto krásné auto. Dneska to bude spíše jako předváděčka. Což jsem našel buch z kolik, nevím teď přesně, já vám ukážu. Custom car. Tady máme výměnu. Mám Ariel. Vám je postupně všechny ukážu. McLaren. Jo. Takže skočit do auta. Tohle už znáte, že jo? To je ta formule. To jsem vám nechtěl ukázat. Taky mám Lamborghini. Dokonce. Asi dvě. Já mám dvě. Ano, jich je tady možná 15 aut mám. Nebo nějak tak. Tak dáme jeden závod, zkusím. A uvidí se, no. Ten starší model ještě, že jo. Tak kam máme jet? Jedem dobře. Tamhle jsou policajti samozřejmě, že jo. Doufám, že zase nebudu mít potyčku s těma, s Floydama, protože... A nebo než pojedem na závod. Tady... Mám otevřený auto někde. Jo, tamhle. Tamhle máte Chevroleta. Co do mě bouráš, ty pako? Jestli jsi bral řidičák na ulici? Jo. No ale nebudu vás s tím zatěžovat. Pak se tady skrývají auta, ty si můžete vlastně koupit. Já teď jsem zahnul špatně, no nevadí. Vypadní. Místo jsem si trošku procoural. A jedna bouračka. Pardon, teď to bude vlastně, že vám to tam skočilo, ale musel jsem si slumit více zvuk, abyste mě slyšeli, protože i na 10% sakra jsou ty auta uřvaný. Já jsem to dva dny nebo tři dny nehrál, protože nebyl čas. Teď nějak v týdnu nebo příští týden, jak jsem říkal, ono to nějak nevychází, což se omlouvám. Bude zbytek toho prototypu, což je finálový boss by měl být. Takže bych to chtěl nějak zkombinovat, udělat nějaký, pokud se mi vyvede, dobrý videjko. Bez failu to určitě nebude. To už mě někteří znáte, takže... Škoda, že tam nejde jumpnout, jak to bývalo v těch prvních, ale myslím si, že by mohlo. Ještě jsem to neskoušel, ale spíše, aby se člověk projel. A tamhle je další auto. Víte. Jsem si otevřel. Za 2000.
Corvette ZR. Nevím, možná 15 aut mám. Na mapě mi to. Tak. Tady máme ten závod. 6 a 8. Tak prý je to lehké. Offroadový kola a nitro bych dostal. Někdo je zhulený. Hulený. Zhulený. Tak jedem, jdeme do toho. Snad se mi podaří. Ty vole, to bylo fous. Bych to mohl udělat. Tady BMWčko? No Mercedes. Oh. Ještě v protisměru si to valím, že jo. Tady tudy jsme se vlastně začíná hra. Jež do háje. Takže jeden checkpoint bychom měli, zase tam může svítit sluníčko. Jo, dobrý. Otravný auta, otravný. Nabacat vám na to, na plech. Jo, Mercedes, no. Víš, ty auta jsou si podobný. No, a už bouraje, vidíte? Prej jednoduchý. No, trasy se dají různě zkracovat, ale pokud jsou blízko checkpointy, chci upozornit na to, že to nejde. Let's go. Není to zase tak těžký, vlastně vůbec, no. Neboj toho, že mě natlačili flagy. Tohle nejspíš bude 15 minut, protože bych chtěl... jak je tam nacpaný. Potřebuji dělat něco jinčího. No tak tenhle závod asi budu muset respawnout. Resnout. Kolikátej? Šestej? A na kolik to je? 800. Jdeš do háje. No, ještě aspoň jedno místo. Oh, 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 ty vole, já budu možná... Oh, tak to bylo ochlup. Kolikátej jsem? Třetí jsem dojel. Dostanu 4000 a nedostanu nic jiného. Super. Jo, teď ještě plojdy. Lupáči. Co pak ti to nestačí? No, aspoň vám můžu ukázat, jestli si tam dostanu. We got it. We got it. Yeah. Tady někde je auto. A to jsem nechtěl. A víte, co je docela zajímavý? Nevím, jestli se mi to teďka podaří. Budu mít na to čas. Mám se ten BMWčko. Downtown. First. No tak se mi to asi nepodaří. Tak to zkusím znovu teda. Downtown, change car. Třeba toto. Nejde. Tak dokud vás honí policajti, tak to nejde. Já myslel, že jo. To by bylo dobrý. No a tady je Lancie. Tu ještě jsem neměl. Takže 33 aut mám. Nalezených. No, ale už... Už je chycenej znova. Což je taky super. No ne, nevím, jak se vám to líbí. Mně se teda osobně ty závody docela líbí. Takže se podívám, jestli... Nový...
Mitsubishi, Maserati, tady máte přehled, aspoň rejstřík, Nissan, Porsche, tohle je myslím Dodge, Subaru, já mám Subaru, Impreza, nebo nějaká jiná. Tak jump, takže buď tam dojedem, nebo se tam skočíme. A nebo víte co, já udělám něco výjimečného. Zkusím s každým. Jo, tady máte to krásné Subaru. Taková ta pixla. teď jsme v dokách. 12 000 kruh, jo. Bude daleko. Ono zase tak daleko to není. Se člověk jukne, akorát já se tam musím nějak šikovně dostat. Proč nebrzdí? Je dobrý, ne? Je to velmi dobré toto. Ještě kouda. Ej, kam jedeš? No. Já si z toho udělal plechovku. Takže zase stejný. Nitro a offroadový gumy. A za třetí jenom prachy. Český Temelin. Nebo by to mohlo být na Ostravě toto. Ostrava jako Ostravský, to zná každej, ne? Jo, doufám, že zase potkáme Benga, což bych řekl, že určitě. Tohle je spíš takovej offroad. A nic nevidím, to bylo offroad. No, je nejlepší, když nevidíte vůbec nic. Škoda, že k tomu nemůžu pustit hudbu, která mohlo bych, ale nemám svoji vlastní, budu muset zase něco vytvořit pořádně. A... to bude zajímavý pro mě. A taky hodně pracný. Ježíš, to je takhle do kolečka debilně. Tak to nevyhraju. Jsem čtvrtý. Mám poslední kolo. Ještě se tu brzdím a všichni přede mnou. Řekl bych, že jsem poslední, že? Cože? Mně se to dá i tak. Tam jsem to zajel. Vynechal jsem checkpoint. No super, takže znova. To jsem si spletl. Jo. Takže tak. Tak pokus, omyl. Lexus, Mercedes-Benz SL, Shelby Cobra. No, a já jedu s tím letím, jo. Tak jo. Tak jo. Než... Tohle jsme viděli už. Jedem. Teď mám modrou. Já jsem na modrou ujetej trošku. Kdo by nebyl, že? Vypadni, nevidím. Ještě je tohoto slunce. Kdybych byl vepředu, tak práším já na ně a ne oni na mě. Ježáje. Tady je ta Lancia, tu mám taky. Jsem našel u majáku. Je první. Kurňa. Tohle. No a je to v prdeli, couvej. Du, než se rozjede.
Akorát mě tady trošku mrzí a... Nebo více, více spíš. Že tu není ten klasický tuning. No. Tak to bylo o to, o chlupí. Takže jak to tak vypadá? Nejde mi to. Po Ostravě jezdit. Jako nemám proti nikomu nic, abyste si nemysleli, že tady je checkpoint, to je super. Musím projet. A oni už jsou doma. Aha, takhle, že já jsem si to nedal takhle. No, teď nikdo nepráší a mně se jede docela dost dobře. Finish, flesk. Jo, takže pojedeme na jiný závod ještě. Ještě jeden závod a příště to bude o dost delší, takže. Ale s tímhletím nepojedu. Jo. Tohle si necháme na příště. A nebo že bysme jeli. My jsme dojeli čtvrtý, máme být první. Zase kruh. To jsou všechno kruhy. Speedrun, rychlostka. Hard. Tak zkusíme. Se destination. Škoda, že to nejde. No nic. Copak, jsem byl tak pomalej, že mě ani radar neto. No, ale policajti jo, že... Zkusím takhle. Jaj. Aha, tady se dá zahnout taky, no, měl bych se vydeklovat, protože tam je zase flight. Oni mě snad pronásledujou. Kdyby člověk takhle nemusel dlouho jezdit, mohl jít přímo na závod. Když počkejte, třeba to půjde. Já mám jet. No tak. Já mám jet semka. Select, no. Tak. No, ono to nejde. SC drive? Asi jo, asi ne, tak to nejde. Zase bengáči. Super. Vypadněte, pospíchám. Vezu bombu. To to docela maže. No super, už mám Bengu. Benguše mám na krku. Doufám, že mu ujedu. Což bych měl řekl, že asi ne. No, mohlo by. Jo. Tady vidíte ty na mapě? A další. Ty vole, to snad, to je pech. Kapida. A tady bude někde další a já se z toho zvencnu. Nevybrzdil. Bylo by to jiné auto, jenže to bych... Pursuit. Nemohl jet tento závod. No doufám, že se to nebude uploadovat zase jako minule, protože to bylo děs. Jedu jako ožralý. Pozor. No nic, blbostí. Ty vole, co to tady je? To ani nevím. To asi si, že můžete vykličkovat Floydy. No a když tak víte o zkratce. Nebo teda schovce, nebo jak by se to dalo vzít.
Ale že to jedu přes celé město, to se mi nějak nelíbí. Tady máte hned dole taky další, ne, nevím, co to tam teď je. Zablácený je, jo. Nebo poškrábaný. Vypadá jak bláto, kdyby měl. Tak jo, pojedeme. Pojedeme. O 12 000, takže třetí aspoň. Řazení, co to tam je? Karoserie něco, asi křídlo. No, jenže zase to. No, aspoň za druhé místo. Jo. Ježiš. To někdo hulil, ne? Takový lesný bych nechtěl mít. Co to je? Pěkně vyfetlej někdo. Ten tyky do školíky, čert nám vyletěl z elektriky. Tak tohle asi házel asi včera. Asi neudělám. No nevím, musím si věřit, že jo. Ježiši. A tohle mě připomíná jako z jedničky, jak tam byla ta... O, běž do prdele. Jak tam byla ta, no, ta dlouhatánská zatáčka a pak tunel. Protože několik těch určitě použili. Akorát je to předělaný, no, tady máte most. Přestavěli celý most vanty. Musíte koukat asi přejíždě. Do prdele. Co si tam válíš na kapotě? To se jenom rozjedu. A hned jsem na kapotě. Jo, jsem pomalej. Jump! Ty vole, to bylo epesní. Neser se mi tam. Co to je teď? Tak řekl bych, že jsem to neudělal. Haha. Neudělal. Fint at. No jo, tímhle se... Tered. Skoro rozloučíme. By mě zajímalo, co je, to budou asi policajti, tady někde. A no, není tak hrozný to Subaru. Teď okolo mě projel policajt a nic jo, co to je. Se juknem, co je tady. Nemám rád značky. Fic. Kdo by tady zamést? Léta tady moc skla. Tabulky skla. Už jsem zase ve městě. Takže co tady bude a nebude? Doprava tu je. Jo, mám hudbu vypnutou, ale můžete asi na pozadí. Koukejte, tamhle je další auto. Našel jsem Porsche. Porsche Turbo 3. Takže 34. A jackpot spot. Je jich tu celkově 130 a něco.
tak si přesednu. Jinak ty auta všechny můžete používat. O, to je lahodivý zvuk. Uvidíme, jak bude sedět. Je dobrý, já jedu správně a ještě jsem si tady šteloval na závod. Tak tohle vážně bude poslední závod a zase příště. No, najedem, no. Jo. Koulelo se, koulelo, to znáte. Koulelo se jablíčko. Jo. Tady vám ukážu další auto, by mělo být. Jsem tam. Ale jsou tam bengáči. Tady jak, je, jak máte ten park. Tak kde pak seš? Seš na druhé straně. A já jedu na červenou. On jo, někde tady je. Prostě, asi tady vejš. By mělo být, ne. Nevím, teď ho nemůžu najít zrovna. On, ten park je docela velký. Ale počkejte, já se podívám na mapu. A, Z. Takže... Z. Jo, tohle jsou závody. A tohle jsou kamery. To jsem vám ani minule neukázal. A tady někde by měly být zobrazený auta. Jo. Takže auto je odsaď, když bych vyjel a jel takhle dolů. Tady, aj kurňa, tady po té silnici ten kousek. Tak tady máte, co to tady je, kurňa? Maserati GT. Porsche. Jo, vidíte, co už mám všechno otevřený z auta. A taky některý jsou na budovách. To už možná někteří zjistili. No, jdeme do závodu, nebudu to zdržovat. Uvidíme, jestli pohořím nebo vyhraju. Pak se s váma teda rozloučím. Ještě upozornění, co to je. Nějaký zvláštní drift. Je. Auta létají. To mě připomíná z jednoho filmu něco. Jak se tam skládaly takový ty destičky. Tak jedem. To bude katastrofa. A jump. Jo. Tak a teď kam do prdele. Aha. A ne! Šiko! Já nechci být prostej. Tak dobře to vypadalo a tak se to podělalo. Koukejte, kolik ztrácím, jo? Mám jít teď tady. A dobr. Takže zase Crash. Bandicoot. Já bych řekl, že to řídí Crash Bandicoot. Pomalej jsem, pomalej, chybím. Jo, vidíte? Já
dá se to zkrátit. Tady je asi v podstatě jedno, akorát musíte udržet tu rychlost. A nesmíte se vybourat, že? Jsem rychlejší, paráda. Teda. Ne. To snad ne. Tady jo, druhej nebo třetí. A neby těch dvou bouraček. Kontrol pravej. Tak, hezký náraz. Tohle mě baví. Co dostali jsme? Jo, dostali. Koukejte, co jsme dostali. Jo, gumy. Tak aspoň gumy. Offroadové gumy. Tak jo. Budu se těšit. Ještě tady vyprovokuju policajta. Nějaká zábava. A mějte se. Od mikrofonu Maser.cz. Thank you.